Ahoj, tak dneska si dáme takovou menší recenzi o těch ginger shotech, o složení, o postupu výroby a já vám vlastně řeknu i nějakou mou zkušenost. Takže tyhle ty ginger shoty, je to vlastně taková lahvička, má to 50 ml. Je to vlastně kombinace zázvoru, medu, kokosové vody a citronu. Vyrábí se to speciální cold press technologií, což znamená, že je tam takový velký list, který postupně stlačuje všechny suroviny a tím vlastně nevzniká žádné teplo a potom to vlastně neztrácí žádné pozitivní účinky, které by to mělo mít. Ty pozitivní účinky, je jich tam spoustu. Posiluje to imunitu, podporuje trávení, udržuje vitalitu, dodává energii, blahodárně působí vlastně na organismus. Potom je tam třeba, že stimuluje krevní oběh a spoustu dalších. Co se týče toho složení, tak to obsahuje 55% zázvorové šťávy, citronu 13%, 25% medu a 7% kokosové vody. Nutriční hodnoty to má vlastně 125 kcal na těch 50 ml, z toho 29 gramů sacharidů, žádná cla, 9 gramů tuku, 3,4 gramů vlákniny a 2 gramy proteinu. Takže si myslím, že to složení má super, není to žádný, že byste měli moc kalorií navíc a myslím si, že pokud jste nemocný, tak se to určitě vyplatí pít. Co se týče toho využití a mé zkušenosti, tak určitě to můžete používat vlastně na víc způsobů. Já si to třeba například dělám jako čaj, že se to znamená zaliju ten čort horkou vodou a piju to třeba, když se cítím, že na mě něco leze nebo když jsem nachlazena, takže to vlastně piju, jakoby, že si udělám takový zázvorovo citronový čaj. Nebo to piju před tréninkem jako shot. Ono to slouží jako nakopávač, protože to má vlastně diuretické účinky a díky zázvoru, který vlastně reguluje i hmotnost, tak tím vlastně i líp spalujete. Takže se dám jako před tréninkem, třeba 20 minut před tréninkem, si to vypiju celý ten shot a jdu trénovat a pak se člověk prostě víc potí a i kdyby to sloužilo jako placebo, tak je to určitě účinný, ale rozhodně to placebo není, protože pak když to pijete v tom krku, to je fakt masakr, to fakt pálí a cítíte prostě, jak se vám úplně zahřívá prostě ten vnitřek od toho krku až prostě po žaludek, jak tam hezky se rozlejvá to teplo právě od toho zázvoru a od toho citronu. No a nebo to prostě můžete pít jenom obyčejně jako shot, kdykoliv během dne, třeba ráno, že vám to trošku nastartuje metabolismus, nalačno, když to vypijete a je to vlastně i prevence právě proti těm nemocem, zvlášť teď, když je podzim, takže v tom podzimním období nebo na jaře, když hrozně, jakoby, jsou ty nemoci kolem nás a to, takže vlastně to podpoří imunitu a vlastně slouží to i jako prevence proti nachlazení. No, takže to by bylo asi tak všechno. Ještě teda máme u Jim Beamu ještě jeden shot, což je shot, turmeric shot, co to jmenuje, je to s kajenským pepřem. O tom si třeba povíme něco příště, nebo vám dá recenzi nějaký z mých kolegů, ale za mě tenhle ten určitě doporučuji, mám tady ten teda radši než ten druhý, ten zázvorový mi chutná víc, protože já mám ráda zázvor a chápu, že někomu nesedí, nikdo prostě zázvor nesnáší, ale já prostě zázvor miluji, já bych ho mohla pít furt, takže za mě určitě tenhle ten zázvorový. A je to super vlastně, fakt to zahřeje a je to masakr, fakt to pálí, je to masakr. Takže tak. Takže já vám moc děkuju za pozornost a uvidíme se někdy příště. Ahoj.